Me lo sam ne poved, co jsem se koukal. Už konečně normálně budu to mluvit, nebudu jak kdyby seklej, jo, tak řeknu. A chtěl bych pobavit o větších lících, než bylo, protože tam se řekl jen takový to důležitý, ale stejně to nebylo ani moc důležitý, takže jako pohodě, jo. Já tady chci se kouknout, jestli můžu změnit nějak kameru. Jo. Freeze run. Jop. Tak. Teď potřebuji jenom to, jak vidíte, už vypadá taky dobře. A teď se chci pobavit o videu, kdo je to Galactus. Jo, tohle je možná, se budete povídat o tom, jako kdo to je, jako odkud přišel a jakoby, a takový ty blbosti, já se přiblížím mikrák, pardon. A já vám teda řeknu, kdo je to Galactus, jo. Galactus je požírač planet. Jsou už poslední dvě planety, jo. Protože aby nabral jakoby sílu, jo. Galactus tady. Už si vidíte, že se pomalu vyvíjí. On, jsou poslední už dvě, to jsem říkal. On si vybral naši Fortniteovou. Jo, ne, jako je to fakt lucky, že se vybral zrovna naší. Takže Thor dorazil. Je tady i Thor zapletený, takže... dorazit dříve, jo, aby varoval. Jo, počkej, já si jenom... Co jsem to právě dělal? No, to je no. Takže. Aby dříve, aby varoval, svolal... Varoval a svolal zbylé Avengery, aby mu pomohli bojovat bok po boku. Proti Galactusovi. Stark pomalu začíná upravovat všechno, co jde. Jo, takže upravo vidíme, že Battle Pass upravil, to víme a jo. Galactus se pomalu blíží. Už je dokonce i ve vodě, je třikrát větší než Travis Scott. Takže jako jo, jako ty vole, jako když si řeknete ty vole, jako Travis Scott byl taky dost velký, jo. To je tady gameplay, jo. Takže jako jo. Už je u konce. Jo, už jsem řekl. No a co bude na eventu? No, to si právě řeknem. Na eventu se možná připojíme k boji taky. Jo, takže si myslím, že je to dost reálný. Budeme mít stíhačky nejspíš. Se stane to, že budeme prohrávat, jo. To se může stát, že můžeme prohrávat. Ale opět nám pomůže robot, co byl v Season X. Pamatujete si na něj? Já si teda třeba pamatuju. Protože jako byl to jeden z nejepistějších life eventů. Třeba jak tam bojoval, to byl fakt super, jak vytáhl, nachránil nás. A odletěl někam nahoru, takže je to dost možný, že to bude takhle. No a dobral. Znovu skočí na Fortnite mapu a bude bojovat s námi pok po boku. Myslím si, že vyhraje, ale ještě než vyhrem, se portem k Jonesimu, což byl v season 3, myslím, jo, myslím, že jo, který nás možná buď uvidí, nebo ho uslyšíme. Jak se bude bavit s někým, to, co bude říkat, to bohužel nevím. No ale až s portem znovu na Fortnite mapu, portnem, tak uvidíme rozpad naší tejtý mapy, co vidíme, co vlastně vidíme. Tuhleto mapu. Lazy, prostě všechny lokace, které ty známe. Jo, takže... Jo, jako veď. Ještě tuhle mapu, kterou známe. To je fakt něco neuvěřitelného. Možná bude takhle teď ta celá mapa rozpadnutá na kusy. Třeba, nevím. Ale jako, bude to jakoby spojený. Možná bude větší třikrát než teď ta mapa taky. Takže jo. No, jsem si, že dobrý.
Dobrá. Počkejte, já to musím najít. A zachrání nás motýlek. Pamatujete si na něj v 6. season? Třeba? Který nás rušne na starou mapu, chapter 1, jo? Což bude zajímavý. Ale nebude to úplně stejná mapa, nebo bude spojená s novou mapou, což je dobrý. Jako mega dobrý, myslím si, že. Ale radši bych šel tu starou, viď. Bude možná stará mapa propojená znovu, nebo stará mapa bude rozdělená znovu. Takže asi tak. Tady na závěr vám dám, když já to zrychlil, až tak. Já chci ukázat ten epický fight. Aspoň ukážu vám tady ten epický fight, než končíme video. Tohle byl klatch mega. Mega pečka 29. OK, tak to by bylo všechno. Dozvěděli jsme se něco o Galactusovi. Snad jsem vám řekl něco konečně novýho. Jo, možná fakt budu vycházet častěji videa, protože mi to se začíná konečně bavit. Než skočí tohle celý video. Teď tady půjdem třeba na spawnu. Myslím, že jsme na spawnu. Jo. Jo. Je taky otázka, jestli můj manžel vůbec o tuhle stůl často říká. Koukneme se na tady ještě na závěr Galactusa a řekne se ještě rychle k němu něco. Tady vidí, jak vidíme Galactusa, tak mám pocit, že pomalu jde vidět i ta voda. VTF, to je hustý. No ale každým dnem je víc odkrytej. Je třeba až bude 4 dny, tak bude vidět možná už i tělo, nejsem si jistý. Ale možná jo? Asi je to tak. Takže asi tak, no, třeba na jeden den už bude fakt odkrytý a bude to Avenger Village zás vode, jako to bylo s tím robotem. Ale měl by zničit možná mapu, takže uvidíme. Já vám moc krát děkuji za sledování, pokud jste se vydoužili, nezapomeňte hodit like. A já budu jen tak rád. Takže... Jo, díky za video. A uvidíme se jako další, co mám na to říct. Bude to nejspíš zítra, ale nevím, jak to stihnu. 25.11. takže asi tak. A čus.